Návštěvní den u Miloslava Šimka. Nezapomenutelný humor, jiskřivé dialogy, scénky popukání, to byla tvorba pana Miloslava Šimka. Jeho přátelé a kolegové přivezli tento oživený humor i do Mimoně. O představení i o panu Šimkovi uslyšíte v našem rozhovoru. Jsme na návštěvním dnu u Miloslava Šimka. Já mám u mikrofonu pana Petra Jablonského. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste dneska přivezli představení, které už bych řekla, že je poměrně legendární, ale bylo takovou malinko náhodou, ne? Nemýlím se? No ono to představení bylo vlastně původně k 10. výročí úmrtí Slávka Šimka v Pražském divadle Semafor. A vlastně od té doby, což vlastně bylo v únoru roku 2014, tak jsme už vlastně objeli pomalu celou republiku. Takže máme za sebou desítky repríz a jsme rádi, že pořád na to lidi chodí. No. Spolupracovali asi 15 let a nejvíc jsme jezdili třeba do Ostravy. A tam jsme, on byl hrozně pilný, takže on mě nutil i na zájezdech, aby jsme psali a vymýšleli. A abych ráno, i když jsme večer třeba hráli, většinou jsme hráli, vždycky jsme hráli dvakrát za sebou a pak večer po představení já jsem většinou tenkrát. Dobrý den. Dobrý den. Tak byste byl v létě na dovolené u moře? No ale to je asi nějaký omyl, ne? Stop. Prosím vás, teď jste mi říkal, že by to šlo. No já myslím, že myslíte jako, jestli vůbec jako by to šlo. Jak jako vůbec? No já myslím, že se mě jako dovolujete, jestli byste to mohla s někým, kdo u toho moře byl, natočit. Prosím vás, a proč bych se vás měla dovolovat? No jako divátka televizního, možná mi to neškodilo takhle v televizi, ne, když něco natočíte, že byste se předtím zeptali nás, normálních lidí. Já to vysílou na hrbě, a nehrbě, pokud nehrbě. Babylonský řeká. Jaké to představení je, protože těch návštěvních dnů u pana Šimka bylo spousty a těch scének a humorných scén je nespočetně. Měníte ho nějak? Zatím ho neměníme, protože funguje tak, jak je. I když zpočátku byly takový samozřejmě tahanice, že jako kdo bude mít co a jako, jakou scénku, to zase něco se líbí lidem. Jako ale... fakt, jo. No, protože nějaká scénka se třeba líbí nám a nějaká scénka se třeba zase víc líbí divákům, že? Ale nicméně už jsme tady právě s produkčním, s Lukášem Sýkorou právě uvažovali, nebo uvažujeme o druhém dílu, takže to, co se nevešlo do tohohle návštěvního dnu, tak bude možná ve dvojce. Jak je to s osazenstvem? Protože na plakátu jsem viděla, že je možná, že je možné, že se změní. Ano, například pokud nemýlí teda moje informace, tak nemáme teď Viktora Sodomu, například Viktor je někde na dovolený, nebo já nevím, takže my takže nemáme. Vy se vždycky večer dozvíte, kdo s vámi bude hrát, ne? Takhle to úplně nefunguje. V podstatě ono je víc verzí, prostě buď to máme třeba, tak když není Viktor, tak zase třeba jiný zpěvák, jiná zpěvačka, takže jako se to mírně obměňuje, takže ty verze toho pořadu jsou asi tři. Jo, takže vždycky se to prostě nějak udělá a já jsem zvyklý improvizovat, takže mě to jako nevadí. Já se asi vrátím přímo k tomu představení, protože já jako dítě jsem ráda poslouchala Šimka na kazetách. Ty příhody měly, myslím si, že to měly nahrané všichni rodiče. Jak jste na tom byl vy? Čerpal jste z toho?
No já jsem to měl přesně tak. Já jsem vlastně podědil tady ty kazety od jako tatínka, tatínek mi prostě tady vlastně se známil vůbec s divadlem. A samozřejmě návštěvní dny, ať už nejdřív teda s Jirkou Grossmanem, potom s Luďkem Sobotou, Jirkou Krampolem, tak samozřejmě to byl zlatý artikl, takže já jsem na tom vyrost. No, takže je to vlastně pro mě takový pořád jaková čest, jako, že tady můžu vlastně s těma lidma, s těma legendama vlastně bejt a že, to, že vlastně ten pořad i provázím. Je to pěkný pocit, když prostě děláme doktora Práskala s Luďkem a teď jako když vím, že jsem na tom vyrůstal vlastně, že si to člověk pamatuje ty scénky prostě opravdu skoro slovo od svých 10 let, tak je to pěkný pocit. Vy si ještě pana Šimka pamatujete, předpokládám, a hrával jste. 15 let jsem s ním hrál ve dvojici a 15 let jsme byli šéfové skupiny Šimek Sobota. Je to pro vás tím pádem větší taková srdeční záležitost, že se ten návštěvní den hraje a hraje se úspěšně? No, tak dalo by se to tak říct. Ano, že srdeční, no. Srdeční taky, protože mi to připomíná ty chvíle, kdy jsme spolu hráli a vymýšleli a psali spolu ty dialogy. Já už jsem se dneska dozvěděla, že se to představení nějak neobměňuje, ale že plánujete druhý díl. Podílíte se na tom programu toho druhého dílu? No samozřejmě, protože to budou zase jenom věci, které jsme kdysi napsali se Šimkem. No a jenomže trochu jiný a jenom se obávám jedné věci, že tam bude dialog, která by měl být jeden z našich nejúspěšnějších, to bylo jako návštěva takových důchodců OUNZ, tenkrát se to jmenovalo, to znamená Obvodní ústav národního zdraví. To znamená u doktora, jak jsou, a ty dva dětkové se bavějí, ale bavějí se asi skoro půl hodiny, čili já nevím, jestli to vydržím. Jestli to vydržíte vy? No, jestli to, protože je to prostě strašně dlouhý, no. Ono to bylo tak hrozně úspěšný, že jsme furt a furt přidávali, protože my jsme hodně improvizovali. No a ono se to tak nakupilo, že se to nejen stalo jedním z nejúspěšnějších dialogů, ale zároveň jedním z nejdelších, vlastně nejdelší úplně. Kamera, klap. Dobrý den. Tak jste byl v létě na dovolené u moře. No jo, ale to nebylo letos. Jste nebyl? Nebyl, já jsem u moře nebyl. Stop. Bylo na mě dansovatý znak sil štítu a jinak se dnes jmen je. A volám zpívej, zpívej nám, tvá píseň na čtý písní je. Dát by sílu tnout na hrdě a nehrdě, u mikrofonu mám paní Milušku Oborníkovou, dobrý večer. Dobrý večer. I vy jste jedna ze zakládajících členů tohoto představení. Já říkám vždycky, že jsem takový archivní materiál téhle skupiny. To bych úplně neřekla. No. Ale při té náhodě, když jste tenkrát při ne úplně slavném, nevím, jestli se říká výročí úmrtí, ale při té události udělali tohle představení a potom jste se rozhodli, byla jste jako jednoznačně, jo, pojedeme dál? Byla jsem nadšená samozřejmě, protože on ten život strašně rychle ubíhá. A s tím Slávkem Šimkem my jsme prožili tak strašně krásná léta. Hlavně my jsme dobrá parta. A to je na tom znát, myslím, i dneska. Ti, co jsme tedy zbyli, je mi strašně líto, že ten Slávek nemůže pořád s námi tady být osobně, ale připomínáme si ho krásně. Jednak je na tom velkém plátně vidět a jednak Petr Jablonský je tak neskutečně šikovný, že když zavřete oči a slyšíte ten hlas, tak jako byste slyšela doopravdy Slávka. A prostě vůbec, ty lidi, co s ním pracovali, ať je to Jirka Krampol, pan Sobota, Adina,
ta je teda z nás nejmladší, ta s nima nepracovala. Já jsem tam skutečně začínala ve svých 18 letech, tenkrát v tom semaforu, a Slávek s Jirkou Grossmanem si mě k sobě vybrali, takže já to fakt prožívám hodně srdečně a jsem strašně šťastná, že se tady můžu vidět i s Janou Mařasovou, s Janou Svobodovou, Viktorem Sodomou. Jsme pořád dobrá parta, i když ten hlavní chybí, ale je tady pořád stále s námi. Jak se díváte na ten humor? Protože i humor se člověku mění léty. To, co se vám líbilo třeba před 20 lety, už dneska nemusí být pravda, anebo naopak se můžete smát o to víc? No víte, tohle je strašně zajímavé. To vždycky byla taková jako otázka, jak na to budou reagovat dnešní lidi. Mm-hmm. Ale protože většina těch lidí s námi zestárlo, zestárli, chodili do toho divadla, pamatují si ty návštěvní dny a myslím, že sem chodí lidi, kteří ten humor toho Slávka Šimka, Jirky Grossmana, Jirky Krampola i toho Luďka Soboty měli rádi, takže si ho rádi připomenou a musím říct, že některé ty věci jsou platné i dnes. Šimkovi se to strašně líbilo, tak mě pozval na pořadu Nezavyšujte, prosím, volá semafor. A tam jsme se hlavně bavili vždycky se Šimkem o tom, jako ty stavovský rozdíly, že on vyrůstal ve na Hanspalce, drahý čtvrti, a já na Žižkově. A já jsem říkal o něm, že zatímco Miroslav Šimek vyrůstal na Hanspalce v luxusní čtvrti, kde si v dětském prosluněném pokoji hrál s drahými barevnými mechanickými hračkami, malý, pohublý, smutný, podvyživený Jirka bloumal dole po Žižkově bez cíle a když si chtěl hrát, tak ho tatínek strčil do truhlíku, dal mu briketu a řekl, tu máš hajzle, hraj si chvilku na horníka.